My sme boli spolu na odozdávaní českého leva. Já si nespomínám, ne? Já si nespomínám, mne říkali, že tady bude můj kamarád. Robo Kazík? No? Ale je to možné, že si ma milia s Robom Kazíkom? Tak to nepoznáte Maťa Ďurindu a tú Blatanku? No, Maťko, no tak... No, to nič. Tak, Krištof, ja som sa o vás dočítal, že vy chcete tak pôsobiť ako Brad Pitt. Ale no tak, to je jenom taková kachna. Kach čo? Kachna. Novinářská kachna, nevíte, co to je kachna? No, kachna, no, káč. Kačica, aha, kačica, noviny. Ja vybalíte kačicu do novín, no to je nezdravé. Počúvaj ma, Krištof, chceš byť impotent z toho, že tam je olovo, to nerob. No ne, to se jenom tak říká, novinářská kachna. Áno, no však to je jedno, pokračuj, no. Tak ja som se spral na toho Brada Pitta, že jo? Áno. No tak to víš, on to je taková americká hvězda, že ono není liž pravda. Čo mám lízať? Nic, to se jen tak říká, sakra, není liž pravda. Ja tú pravdu mám lízať a v tej pravde bola zabalená tá kačica, no. Neviem, či je to veľmi vhodné. Toto, no. To říkáš, ja sa radši, vrátim k tomu Bredovi Pittovi. No to sú také blbosti, jak s tými baníkmi. Co sem zase pleteš, jaký baníci? No nie, no tak ja len, že my máme bane a baníkov, hej? A vy máte doly a horníkov. No ale nevadí, no. Ja sa radej vrátim k tomu Bradovi Pittovi. Áno, no ale kocúra som ti vytrel poriadne, čo? Co? No, čo sa říká? Jakýho kocúra? Čím sa ho vytrel? Ja, to je nejaká slovenská specialita asi, jo? Vytírané kocúra. Ale nie, to sa len tak hovorí, vytrieť niekomu kocúra. Ja, už rozumiem, to ako není liž pravda. Áno, akorát, že my radšej vytierame, ako lížeme, no. Vieš čo, Krištof, nechajme mi toho Brada Pitta. Povedz mi radšej, komu si napísal tú skladbu. Co? Tú skladbu, že pre koho si ju napísal? Ja, tak ja som ji napsal pro choď mého tchána. Pre koho mám ísť? Co? No ty nevíš, co to je choď? No viem, však mám nohy, len si mi nepovedal, že kam mám ísť. Choď. Ale nikam, sakra, choď, to je žena. Aha. Jo, takhle, jo, vem to od začátku, to vem, jo, tak podívej se. Já mám tchána, jo. Áno, on je z Mongolska. Proč by měl být z Mongolska? Tam žijú cháni, nie? Možno, že už je Džingis Khan medzi časom, vieš? Ale sakra... Ne, chán, ale tchán. Chán, aha. Takhle, jo. Ano. On žije v Praze. Ano. Jo, ten můj tchán. Ano. A on tam dělá topiče. No tak. Do nejakých detailov nemusíme zachádzať. Ne. Sakra, ty mi nerozumíš. Ale nie, no tak mi povedz. Ale prosím tě, přestaň, jo. Ty nevíš, co to je topič? Ale nie, no nechajme to tak. Rovno mi povedz, kto je vlastne tá žena, hej? No choď topiče. Ale no to... V lese si tak kouřit, fajný žvánok bez ostychu, smradiť živočichu. Já si kouřím vzácný jetel, už vidím mnoho světel, jsem světej. Je to fajný žrádlo a v tom mě někdo škrtí, jsem na pokraji smrti, ve svým paralelním světě. Jsem z té trávy světej a křičím, napadly mě hrozný kleště, křičím, jsou tu ještě, nejsou to jen chatky deště, křičím.
noci strašný kleště lidi, rychle běžte, nučné kleště, heště. Co jsem to jen, co divný matroškou pil, můj mozek nemá břehy, já čekal jsem víc něhy, a zatím jsou tu kleště, cucají mne ještě, jak křičím. Všechny stromy řešte, je se nepořešte, jsou tu hnus